Strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Takže budeme procvičovat dál pamětné sčítání a očítání do milionu. Tady si procvičíme přičítání a očítání celých stovek. Jdeme na to. 400 plus 300 rovná se 700. 4000 plus 300 a pozor, takže to je 4300. Ty další příklady za chvíli sami. 500 minus 400, 100. 5000 minus 400. Aha, takže to je jako 1000, bez 600, takže 4000 jsem v té předcházející tisícovce 600. Tak, a ten zbytek na kousek papíru. Takže na chvíli přerušte video a dopočítejte si ty příklady a podíváme se za chvíli na řešení. Tak máte poctivě vypočítaný, tak to jsem rád, řešení. Tak tady další příklad, výsledky příkladů byly 40 300 a 400 300, a tady pozor, 50 000. Minus 449 tisíc, jo? 600. A 500 tisíc minus 400, 499 600. Doufám, že to máte správně. Podíváme se na další sloupečky. Čem se to liší? Hm? Nepřičítám jenom celé stovky, ale ještě stovky s desítkami. Tady taky. Tak, 200 plus 520, 200 plus 570, 720. 720, 2000 plus 520, tak to je jednoduché. 2000 a těch 520 přidáváme. 2520, tak zbytek zase dopočítáte. A teďka to tady vypadá trošku náročněji odčítání. 800 minus 380, takže postupně. 800 minus 300 rovná se 500.

620. Tady pomalu, abyste se do toho nezapletli. Takže ty další příklady zkuste sami, zase na chvíli přerušte video a za chvíli si ukážeme řešení. Tak, vypočítáno. Sloupeček C. Ještě další výsledky 20 520 a 200 520 a teďka tady pozor. My to máme tady dobře společně. 80 000 minus 380. 79 620. A 799 620. Tak, dobrý. Takže jsme si zase procvičili pamětné sčítání a odčítání do milionu, zase trošku na náročnějších příkladech. No a zase jsme udělali kousek posunu v tom pamětném počítání, takže se klidně pustíte do čtvrtého cvičení.